V úterý 20. června pořádala mluvčí města Svitavy tiskovou konferenci pro novináře. Také proto, že se jí účastnil i kameraman celostátní TV Nova, zopakoval starosta města informace o novém ceníku parkování na náměstí a v přilehlých ulicích, který nabyde účinnosti již 1. července. Občané s trvalým pobytem na náměstí zaplatí za roční parkovací kartu pro první vozidlo 2000 korun a podnikatelé 3000 korun. Věřím, že všichni petenti, kteří podepisovali petice a v různých rozhovorech pro novináře a televizní štáty, navrhovali i částky podobné těm, které města zase schválila, takže si budou cítit uspokojení a kartu si zakoupí a až v červenci strážníci budou realizovat kontrolu, že nebude docházet ke zbytečným potyčkám a konfliktům. Kvůli stálému nárůstu vozidel na místních silnicích je město Svitavy připraveno zavádět jednosměrné pozemní komunikace. Začínat bude v lokalitě kolem parku Jana Palacha, a to ještě před koncem letošního roku. Počítáme dál se zpracováním komplexního dokumentu strategie mobility města Svitavy, kde bychom chtěli reagovat na všechny problémy, které vnímáme, ať už od občanů, anebo celkově od řidičů a také z hlediska odboru dopravy městské policie, ale policie České republiky. Ono to není úplně jednoduché, protože v momentě, kdy přijdou občané, že chcou udělat jednosměrku v jedné ulici, tak najednou se zjistí, že by ten problém, který si možná vyřeší u nich před domem, jsme přesunuli do dalších ulic, což by byl ještě větší nakumulovaný problém z hlediska dopravy, proto pokračujeme dál ve studiích, v přípravách a v dalších částech území bychom šli do větších rekonstrukcí, ať už křižovatek, nebo především zpomalení dopravy v průjezdních úsecích místních komunikací, protože je nějaká rovinka, tak nějaké značky samozřejmě extra pro určitou část řidičů neplatí. Kromě kontejnerů na komunální a separovaný odpad mají občané možnost odkládat svůj odpad na sběrném dvoře ve Svitavách. Dosud jej zde mohl zdarma odložit kdokoliv, ale již od 24. července letošního roku se to změní. Město začne svým občanům vydávat odpadové karty vázané na domácnost a evidovat, kolik odpadu zde odložili. Vydávat se budou na městském úřadě a také přímo na sběrném dvoře, který aktuálně prochází rekonstrukcí s cílem rozšíření kapacity. A ta karta bude sloužit k tomu, že na sběrném dvoře, na který když přijedou, tak sběrník bude rozdělený do dvou segmentů. V prvním segmentu jsou takové ty klasické kontejnery, papír, sklo, kov, plasty a podobně. Do tohoto segmentu mohou obyvatelé přijet a uložit vlastně bezplatně svůj odpad. A pak přichází ten druhý segment, kde se ukládají kuchyňské linky a podobně další vlastně věci, které vznikají hlavně s rekonstrukcí bytových jednotek a podobně. A právě my bychom rádi v té druhé části evidovali množství odpadů, který zde bude uložený. Město Svitavy již po šesté bodovalo v soutěži Obec, přátelská rodině a seniorům, kterou vyhlašuje Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky. V letošním ročníku získalo dotaci ve výši 484 tisíc korun. Za tyto peníze se mimo jiné doplní knižní fond knihovny, kulturnímu středisku se pořídí partystan a další zvuková technika a v plánu je také uspořádání poznávacího zájezdu pro rodiny s nejnižšími příjmy.